jsem fotit DSM Shah, tady je Andrej a toto je Teoravajen kartopád na týden od 19.8. do 25.8. a točím ho pro sebe. A já jsem si teď tady takhle jako sednul, nebo takhle vstál jsem a říkám, ty jo, co se děje? A zjistil jsem, že ten nutkavý pocit, co jsem měl, byl odkládaný Teoravajen. Já nevím, jak vy, já jsem toho měl hodně tenhle týden, až téměř by si dal říct nad hlavu, ale užil jsem si to tak, že si nemůžu stěžovat. No. Dneska to asi bude dlouhý. Protože jsem se ještě jako nerozjel, jo, nerozjel jsem se. Takže takový ty příznivci rychlých výkladů možná to budou muset zaklapnout. Jak říkám, vykládám si tak, jak to vyhovuje mě. A hnát se teda nikam asi nebudu. No možný je, že mě poženou karty, to je ale něco jiného. Tak uvidím. Takže první karta, o čem to bude ten týden? No. A především by se mi chtělo říct, jako vylec se na sebe, jo? Že jako vylec se na sebe, nezapomeň, že jako si měl odpočívat. Odpočívá si? Aha, takže se nemůžeš divit, že jsi podrážděný. Takže se nemůžeš divit, že... Jo, takže asi by mělo zůstat v platnosti to, co bylo předešlý týden. Nebo ten týden předtím. Vlastně se dá říct skoro všechno, z toho by mohlo zůstat v platnosti, ale uvidíme. Uvidíme. Tak. První karta. Dvojka mincí. Tak, dvojka mincí, hned mi tam chodí říct možná nebezpečí. Nemůžu říct číhající nebezpečí, spíš možná nebezpečí. Chce to pohybovat se opatrně, obezřetně. Chce se mi říct na pracovišti, chce se mi říct tím celým týdnem. Skoro se mi chce říct, že ta dvojka mincí, já vím, že je to jako o možnostech, které máme, jo? Ale teď mi skoro přijde, že to je, že jdu prostředím, který mi není důvěrně známý. Teď balancuju nějaké možnosti, ale spíš to vypadá, že to dělám jako mimochodem, protože to je jasný, že to musím balancovat. Ale vlastně to je takový provazochodectví. Víš, ta karta to celkem trošku jako připomíná. A ještě to je stížený tím, že to provazochodectví dělá pod vodou ten pan rohlíček. A ještě pod tu vodou má ty ješky a ty kameny ostrý. Rozumíš, jo? Takže to je skoro bych řekl, ne nadlidský úkol, ale dívej se pod nohy, hejbe se ti tam voda, v té vodě něco plave, ještě tam je něco pod tím. Ještě do toho házej takhle, nebo žongluj s míčkama a ještě se u toho usmívej. No a pan Rohlíček co? To se musím podívat. No on se usmívá, ale tak trošku jako je, skoro by se chtělo říct, že je nepřítomný. A taky se mu všechno nepodařilo vybalancovat. Ta mince jedna, nebo to jablíčko jedno zlatý, se tam tak jako dotklo tý osmičky ležatý. Hned to obarvilo infinitum. Takže... Rozhodně zanechám stopu. Rozhodně zanechám stopu tenhle týden. To jsem teda vyhrali. Asi to nebylo v mém záměru, asi to bylo v záměru jako souhry okolností, by se dalo říct.
Tak na co si dát pozor? No, možná to nebude tak dlouhý. No, setkání. Tak, setkání. Ha. Princip nahoře chybějící vize, princip dole přízraky, syntéza prázdnota, výsledek setkání. No tak to mě poser teda. A říkám to proto, že zrovna mám pocit, že jako chybějící vizi teda nemám. Ale ta karta říká, na co si dát pozor. No dávej si pozor, aby si neměl chybějící vizi. Prostě, jestli ji nemáš, tak ji honem koukej jako najít. Nebo ji začni hledat. Nebo se začni zajímat. Jenže ten princip nahoře taky může znamenat, že ty tu vizi máš, ale lidi okolo tebe ne. A princip dole přízraky, no asi se šourají jako přízraky kolem tebe. Asi máš dojem, že se všichni kolem tebe plácají v nějaký mělčině, jako ten pan Rohlíček, jo? A zažívají prázdno. A teď se s nima setkáváš. No, takhle, když to říkám. Tak ještě mi chodí to setkání jako setkávání, ale to není setkávání, to setkání. Možná se setkáš s někým. A poslouchej dobře, Andro, ale možná se setkáš s někým, kdo tu vizi nemá, kdo je vnitřně prázdnej, bude chodit jako ten přízrak po zemi a on se s tebou má setkat a ty si na to máš dát pozor. Jestli ta karta neříká něco, vybírej si dobře, s kým se setkáváš ve svém volnu. Jakože... Ještě mi chodí, že na těch druhých to je dobře jako vidět, jo? Ale co když mi někdo ukazuje, a teď by to mělo být ten zlyžený prst, že chybějící vizi můžeš mít v jiných polích, v jiných sférách, než si myslíš. Že vlastně jsi udělal nějakou vizi, ale možná máš mít vizi i pro něco jiného. Možná, že ta vize nemá být jenom jedna věc, má jich být 5, 10. Jakou máš vizi svých přátelství? Jakou máš vizi svýho každodenního života? Jakou máš vizi toho, jak trávíš volný čas? A setkání mi říká, no hlavně to zaplácni lidma. Jo, zaplácni to hned někým, nějakou závislostí. Hned tam srč někoho, nejlíp partnera. Což není, že by si člověk nemohl najít partnera. Nebo že by si člověk nemohl najít přátelé. Ale aby to nebyly berličky. Jo? Aby to nebyly berličky. Aby to nebylo něco jako závislost. Protože nemám vizi, tak vlastně volím tohle. Třeba zjistím, že mám tancovat. Jo? No tak potom nebudu asi chodit tolik za kamarádama, budu spíš se věnovat tomu tancování. A nebo budu mít vizi, že budu tancovat s kamarádama. Možná, že svoji vizi můžu někomu propůjčit. Tak pojď, budem něco dělat. Ale ta karta říká pozor na prázdní lidi. Prázdní lidi ti nic výměnou nedají. A pozor, aby tvůj vztah nebyl vždycky taky o tom, že
když někdo nemá vizi, že od něj utečeš, protože ji nemá. Takže je tam víc těch pozor. Jsou to všechny ty spirály, co se tam točí v té kartě. A uprostřed stojí ty dva a mají mezi sebou prázdno. Možná je potřeba najít nějakou společnou vizi. Společnou. Anděl hvězdného Avalonu mi mohl říct, jak na tu společnou vizi. Může přijít nějaká náhradní, nějaká budova, no? Sex. Pak si čas zkrátíme sexem. Tak, co dál? I badáš. Mně to přijde vtipný. I badáš. No protože že jo, proč? I badáš představuje závislosti. Jak na to? No tak skrz nějakou závislost a skrz nějaký osvobození se od ní. Čeho lituješ? Proč nechceš odpustit? Abys získal pocit vnitřního vedení, medituj na zlatou střední cestu. Zahoď vypůjčenou identitu, nebraň se a sundej všechny masky, buď upřímný sám k sobě a uznej nutnost své přeměny. Osvobodíš se tím. Teď mě to jako chodí, že zrovna včera jsem si meditoval a zrovna to překvapilo někoho. Já jsem si meditoval ve veřejném prostoru, jo? Takže... A zahoď vypůjčenou identitu. Mohl jsem nějakou dobu mít propůjčenou identitu. Třeba když jsem neměl svoji vlastní vizi, že jo? Takže jak na to? Teď se potřebuju osvobodit. Jenže to osvobození není, že jako odsekám lidi, odsekám přátelé, odsekám, co mě jako v uvozovkách svazuje. Je to o tom, že musím být k sobě hodně, hodně upřímný a musím uznat nutnost své přeměny. Tím se osvobodím. To znamená, že motivem není jako se odříznout mírnik stýrnik, motivem je být upřímný sám k sobě, že nejsem šťastný, nebo že jako Lucián, zase mi tam chodí ten Lucián, jako Lucián z dnešního pralesa Feklespí, musel být upřímný sám k sobě. Že jsi se taky pořád ptal svýho srdce. Slyšíme se. Uznat nutnost své přeměny. Jak na to? No jde o to, že já můžu být článkem můžu být pomocníkem, tím panochem, jako i badáš, propůjčit si něčí vizi ve smyslu, můžu mu pomoct s něčím. To není špatně. Pomáhá mi to něco si uvědomit, co mě jako chybí. Možná, že si žehrám. Že se nikdo nechce účastnit mýho života, ale účastním se já života druhých. Když jim chybí něco do skládačky a já to mám, můžu jim to dát. Můžeme to takhle spojit. To je otázka pro padlý anděl.
No, mám pocit z těchto karet, že mě jako doběhnou dost příští týden. Padlý anděl Mirek. Tak. Padlý anděl Mirek. Já mám pocit, že si to chci přečíst. Jsem krásný člověk. Mnoho lidí mi řeklo, že jsem dobrý kamarád. A přesto můj život je prostý hlubokých přátelství. Prý si po nich šlapu a neznám její hodnotu. Jenže nevím, co s tím. Opravdu nevím. Když vás potkám, jako by nikdy nedošlo k porozumění. Uchvátím vás tím, co znám, tím, co dám, ale seznáte-li můj život dopodrobna, zůstane vám po něm pachuť na jazyku. Možná už té doby nebudu vaším přítelem. Pouze jako člověka mě můžete ctít. Člověk může být i váš nepřítel. Začnu dělat něco, až když všechno ztratím. To mluvím jen o přátelství. V běžném životě dělám spoustu věcí. Ptám se sám sebe, znám-li jejich pravou hodnotu. Dělal bych je i potom. Žiju v pocitu, že až budu mít peníze, budu šťastný, ale peníze mě zotročují. Teď pozor, co to znamená ve výkladu. Jo? Potkali jste už člověka, který by vám všechno okomentoval? Tak se připravte, je k vám na cestě. Nit na vás nezůstane suchá. Budete se pak možná sami sebe ptát, čím jste si to zasloužili. Ale pravděpodobně jste to jen dosud nechtěli vidět. Nechtěli jste si připustit, že na tomhle člověku jste dočasně závislí. Dočasně. Protože skrze toto uvědomění si už více nebudete přát dále na něm viset a udělat rázné kroky. Tedy opustíte člověka, na kterém vám až dosud nějakým způsobem záleželo. Buďte však klidní, není v tom žádné odsouzení, jen přání žít jinak a ne podle jeho představ. Z dlaně do dlaně přelijete loučení. Já za sebe vím přesně, o co se jedná. Vím, protože to právě teď řeším. A není mi to příjemný, protože přesně tak, jak to Karta říkala, dočasně jsem byl na něm závislý z nějakého onoho jiného důvodu. A zrovna včera mi přišlo, když jsem meditoval, jak říká tahle karta na tu zlatou střední cestu, že je čas přestat být na něm závislý na jeho pomoci, závislý na jeho čase, pozornosti a narovnat ten vztah tím, že to uvedu do pořádku. Možná to přinese loučení, možná to přinese méně shledávání se, setkávání se. Možná to tedy vytvoří více prázdna v mém životě, ale cítím, že mám nějakou vizi, za kterou chci jít a tak tou cestou půjdu. A co to ve mně vyvolá? Potažmo v tobě, ve vás, pokud v tom shledáváte nějakou... paralelu. Ono se mi chce říct, že jako dočasná závislost není špatná. Není špatná, když pomáhá a je prospěšná obou. Ale jakmile to převáží potom na jedné straně, je to prospěšný jen pro druhýho. A nebo to už není prospěšný prostě ani pro jednoho, je lepší to zakončit. Vyčistit vzduch. Neříkám nějakou otevřenou diskuzí, prostě to nechat vyplynout a zařídit se tak, abych se v tom cítil dobře. Jak říkala karta Mirka, není v tom žádný odsouzení. Je v tom jenom snaha ten vztah
jako narovnat, aby byl rovnocenný. V mém případě je to o tom, že se moje situace zlepšila. Jo? Mohu si to teď už dovolit udělat. A bylo pro mě výhodný, že mi kamarád tímto způsobem pomáhal a já jsem mu na oplátku pomáhal něčím jiným. Takže skutečně je to o vyvázání se ze závislosti, která byla potřebná pro ty obě strany. Ajaj. Něco mi tam chodí jako podobného ve smyslu spalující péče matky o dítě. Jo? Tak, otočila se karta zpívat píseň. Ale už nevím, na co jsem se ptal. No jo, no ale mimochodem mě taky napadlo, říkal jsem si, tak bych si mohl víc zpívat. Mám dlouho takovou představu, že začnu chodit zase na zpěv. Takže, jakože jsem si zpíval sám už dlouho a možná bych se měl znovu přihlásit na hodinu zpěvu nějakou. No. A nebo jenom zpívat píseň, ono to neobsahuje, ta listika, ty neobsahují žádný ego aspekt něčeho dosáhnout, jo, takže prostě zpívat píseň, možná vám zpívat nějakou píseň. Já teda teď poměrně dost zpívám. Zpívat píseň. No je to tak jako vlastně jednoduchý. Mi chodí říct. Zaspívej si nějakou písničku, když ti přijde na mysl. Třeba v ní je i nějaký poselství, jo? Chodí ti dokola nějaká písnička a vytanuje ti na mysl. Neznáš slova, dohledej si je. Zjistíš, o čem je a pak třeba najdeš i řešení. Je tady teď vytanula, znám jedno oudolí bílej, krásný mlejn. Vedle něj rybník v Rákosí, že? Žije tam panenka, oči má jak pomínka. To si já u pan táty vyprosím. Třeba někomu pomohla. Tak. A vznešený osoby obyčejných lidí. Tak o čem to teda vlastně bylo nebo bude? Fiza s Imabary. Dneska mám popletený ty ruce. Tak. Fiza s Imabary. Jeho oči mají barvu roucha a v životě se na ně může spolehnout. Vždy narazí na lidi, kteří nachází způsoby a důvody, proč ano. Je to projev něčeho, co ho přesahuje. Tak je jak opička, protože se rád směje ve společnosti druhých, ke kterým se rád připojí a výsledek společného snažení bude stát za to. Prázdno. Fiza, jo, to je vlastně, Fiza je vlastně naplněním toho, takže já ano, já se můžu připojit druhým lidem, výsledek bude stát za to, protože já doplním tu jejich skládačku, ano, můžu přetavit vztah ze závislosti do podpory vzájemné, nebo do další fáze, neznamená to, že se odříznu a konec, ale přetavím ten vztah do větší jakoby rovnoprávnosti. Prospěje to obou, více budu smát, více budu vážit, že tam jsem. Konec konců bude to moje rozhodnutí, nebudu vycházet vstříc na základě toho, že tak, když je ke mně hodnej, tak jo, že vlastně nebudu tolik politikařit, budu víc jako sám za sebe, šedá intuice. Chodí mi říct až jemná intuice, jo. Takže tak. Už to bylo dlouhý moc dneska. Takže někomu se zamotala hlava, z toho zdravím a já už jdu dělat něco jiného. Tak jo, tak pa.